Čau. Já vás vítám u nového videa a dneska jsme tu s Vaškem Kolářem. Nazdárek. A měli jsme dneska chuť na to vymyslet nějakou srandu, takže jsme si půjčili jednokolku díky Honzovi, který nám ji půjčil. Oba jsme na tom s Vaškem na jednokolce strávili v životě dohromady asi tak 10 minut, takže si myslím, že to bude vtipný. Takže jdem na to, jdem to zkoušet a uvidíme, co na tom budeme schopný vlastně dneska vůbec vymyslet. A takže jako úplně první věc, budeme zkoušet se na té jednokolce samozřejmě nějak rozjet, někam dojet. Doufám, že se nám to nějak podaří, aby jsme byli schopni prostě se na tom potom nějak přesouvat. Ty vole! Jo, dobrý. Yes! Ty vole! Jak to děláš? Ale jsem chytil grif. Dobře ty, ale jako tohle nebyl, nebyl špatný pokus jako. Vůbec potom nevím, jak z toho slíst jakoby, že jo. Krávo. Jo. Dobře. Hele, tak asi takových 20 minut už tady na tom zkoušíme jezdit a docela jsme se zlepšili, takže je čas na první nějakou výzvu, na nějakou soutěž. Viděl bych to na závod, tady máme jednu čáru, takže tady bude start, zapneš si sám stopky na telefonu, souhlasím. Skočíš na jednokolku, jedeš, tamhle u louží je další čára, tam se otočíš, jedeš zpátky, zase za čáru, vypneš telefon a samozřejmě rychlejší čas se počítá. Vítězí. Tak. 3, 2, 1, teď. Pojď, dávej. Ta chyba na konci, to mě bude stát. Hele, nevím, jestli to vidět, 26.39. To je špatný čas, jako. 3, 2, 1, teď. Vole, ježiši. Pojď. Ježiši. 24.60, kámo. Je to tam vidět? No, tak jak jsem říkal, mě stála ta chyba na konci teda. Počkej, já jsem teď myslel, že jsi vyhrál ty, ne? Ne, já jsem o 26.39. Aha, takhle, a jo. Ty 24.60. No tak super. Takže jízdu už ne, že ovládáme, ale už trošku jako jsme se zlepšili. A teďka bychom mohli zkusit schody nahoru, dolů. Sada. Trošku do trialova už. Ty vole, tohle to dolů je docela nepříjemný teda. Tam z toho strašně bolej nohy. Já úplně mám stehna ve vohni, ty vole. Ve vohni. Ty vole, ty máš ale precizní techniku teda. Yes. Dobře. Yes, ty si... Ježiši. Ty si tady štrejkneš pedálem a půjdeš jako až... Ty krávu. Dobře. Podjezd. Díky. Nahoru dobrý. Dobrá práce. Dolů to bylo trošku jako teda těžší. Precizně. Ale pecka. Precizně. Je to zábava jako ta jednokolka.
musím říct. Musíme nějaký seskoky, ne, teďka? Přesně tak. Budeme si posouvat postupně ten klacík a doufám, že se dostaneme někam výš, ale jako vůbec absolutně nevím, jak na to, protože těch technik je podle mě hodně a nevím, jestli máš mít sedlo tak, nebo sedět nad tím. Uvidíme. Máme tady celý spektrum od nuly až do nesmyslu. Příjemný, kámo, jak... Ale je to tam? Máš strach? Jo. Ale. Až tak, jo? Yes. Go. Ty kráso. Yes, ale jako mám z toho fakt radost, protože to je nepříjemný. Yes. Ocáři. Tam máš déš? No jako semka, ale nemyslím si, že to je vůbec dobrý nápad, kámo. Jako, že, jako až tam vylezeš nahoru, tak začneš hodně přemýšlet. Dobře! ale jako ve výsledku musím říct, že to nebylo jako tak hrozný, ale jako nahoře je to dost nepříjemný. To chápu jako. Pojď si. Já to nechci vidět ten vršek. To je strašný. Pojď si, kámo. Já jsem se také nebál dlouho jako. Yes! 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 Yes. Ale jak, si ho? Pusť se! Masakr jako, masakr. Strašný. Přesunuli jsme se do Vysočan, kde jsou tady ty obrovský šutry, takže nějaký z nich zkusíme pojezdit. Dobře. Yes. Dropík. Hele, i na těch jednokolkách jdou dělat různý triky, ale s naším skillem to asi nebude úplně tak jednoduchý. Ale jedna věc, která si myslím, že určitě půjde, nebo mohla by jít, je takový jako pull bar spin, nebo pull tail whip, nevím, co to je u jednokolky. Takže o 108 jde to vyměnit, tak to doufám, že se aspoň podaří. Ty vole. Ne. To je strašně, vypadá strašně bídně, ne? No, jako, vůbec se neodrazím. No. Ještě, že mám i chrániče, uchu. Tak to jo, prá holaňovica. Ne! Ale škoda. Yes! Hustě. Tak máme tady takovou kamenitou skalku, což je hrozně nádherný místo a napadlo nás, že bychom vyskákali s tou jednokolkou nějakým způsobem nahoru a pak tam dolů. Řekl bych, že to už je jako docela i pro pokročilejší, což mi teda jako po dnešku možná ještě nejsme, ale jako mám radost z toho, jak se z toho progresu a věřím, že to můžeme vyzvat. Okay, takže tady tudy nějak nahoru přes tohleto, yes. Tady nahoru za ty velký kameny a dolů, jo. Takhle nějak. Pěkně. Tyba, tady ten skok dopředu. Pustě. Nohy. Co lidí jako? Strašný sport. Otřesný. Dobře.
jiná forma, hochu. Jiná forma. Yes! Takový vydřel na sílu celý. To je pecička, dobré, dobré. Jedno kolka je super, kámo. Jo? Jo, já přemýšlím fakt nad tím, kdy na tom začne jezdit víc a začne na tom trénovat, tak mě to baví, jako. OK, tak to už je asi všechno z dnešního dne a z ježdění na tomhle tom pekelným stroji. Bylo to docela dobrý, myslím, jsme si to docela užili. Byla to paráda, já jsem si to užil moc taky. A bylo zajímavý, že vlastně ze začátku nám nešlo vůbec na to ani nasednout nic a ke konci jsme byli schopni toho projet docela dost, což samozřejmě je vždycky zábavný, když člověk jakoby začíná s něčím úplně od začátku. Jako tak, takže tak. Bylo to super. Čuměl jsem i, jaký jsme docela udělali progres. Myslím, že nám pomohli trošku trialový skills, co máme. Tak to bez pochyby, to bez pochyby. OK, tak to už je úplně všechno. Doufám, že vás to bavilo. Jestli se vám to líbilo, tak nám to dejte vědět. Můžeme třeba zkusit zase jedno kolku nebo něco jiného příště. Tak jo, to už je úplně všechno a mějte se pěkně. Čau. Čus.